Nazdar lidi, já jsem Morlox a vítám vás u pátýho partu z hry GTA San Andreas na seriálu Reálný život. A tenhle díl bude úplně pohodový. Vidíte, že je 11 hodin, skoro 11:45, já jsem to chtěl také natočit večer, protože jsem si chtěl udělat trošku pohodu. Jsem u sebe doma, kde bych teda asi rád končil všechny díly a začíná všechny díly. Koukám, se nám tady uvolnil nějaký barák. Já se zkusím také přeměnit, abych to měl přímo u buse, abych nemusel mluvit takhle nahlas. Přece jenom už všichni spí, tak já takhle ponocuju. No. Pojedeme Sand Kingem asi. Pojedeme Sand Kingem, jasně, s tím jsme ještě nejeli. Vezmeme si nějaký prachy. Nitro by se měli mít, super. Je tady teď 9 lidí, což si myslím, že je úplně v pohodě. Protože z toho dva jsou ve vězení, a takže nás by neměl nikdo otravovat. Doufám, že už to rozlišení bude v pohodě, a když ne, tak tenhle díl byl prostě jen tak natáček pro srandu. Jak říkám pohodový díl, tak to bude jen tak, že pojedeme... v mínusu. To, že pojedeme na Mount Chilean se kouknout, dlouho jsme tam nebyli. Nic vím, že se tam nic nezměnilo samozřejmě, ale tak se prostě kouknout z nostalgie. Protože od té doby, co hraju GTAčka, jsem tam ani vlastně nebyl, ani jednou. Mohl jsem si sadit i do loterky, ale nevím, jestli těch 15 minut tady to vydržíme. Já doufám, že jo, to si vezmu 6000. To by aj mohlo stačit. Stále se držíme za hranicí milionu. A on je taky milion, to bych nechtěl, takže loterie, teď nám to tady naskáče. Jinak už jsem doma, takže už i ten ping bude trošku lepší, jak vidíte, už kolem 35, 20, nevím, jak to skáče. To co, 30, a co by to skočilo aspoň tak na, jestli to i skáče pod těch 30 nebo 20, no vidíte, krása. Tady to takhle objedeme ten radar, protože bychom neplatili úplně jednoduše. Já myslím, že to palivo nám vystačí, ještě bych se teda stavil v Burger Kingu. Já tomu říkám Burger King, samozřejmě burger. A najedl se, taková večerní svačinka. Vůbec neuškodí nám. Kudy se tam jezdí, škoda, že tady nemají to McDrive. Tak, máme krásně elegantní hasičák sebou v případě nouze. A koupíme si tady PT kolovrátek. Já bych se taky plánoval koupit nějakou takovou nemovku, no uvidíme. Takže, koukneme se na stats. Omlouvám se, stats. Nic tam nenaběhlo, dobře. Aha, to ani nenapsal. Proto nám to nenabilo, super. Na je to 3451 km, což vůbec není špatný. Ale když tady někdo má 41 tisíc, jo, a hraje to každý den, tak se ani nedivím. Vezmeme to tady přes okresku. Tamhle už právě napravo je náš cíl dnešního videa. Protože jsem měl dost náročný týden a i tak mě nic nebavilo, tak jsem se rozhodl prostě vyrazit takhle na Mount Chilean a chtěl jsem to i natočit, takže taková pohodička prostě večer, kdo se na to koukne, ono to asi ve skutečnosti vyjde až ráno. Nevím ještě, co bych natáčel dál za hry, ale spíš to GTAčko, jenom protože to GTAčko mě baví a myslím si, že i to je super. A GTAčko moc lidí nenatáčí, spíš ty natáčí ty jiný hry jako Minecraft a tedy. Minecraft nevím, už mě to moc nebaví natáčet, když něco tak jako jen tak jednou třeba za měsíc, což na za týden asi, ale to asi ne, ten Minecraft prostě ne. Dobře, jdeme nahoru, jinak ty zvuky jsem vypnul, to chci dodat, protože tam hodně lidí psalo, že mě nejde přesto slyšet, ale já nevím, mikrofon mám úplně teď u pusy, teď mi tady i dřevo to, prostě hned u pusy to mám a tady o tom mluvím, tady o té topce 43 585,8 km za hodinu.
No nic, jedeme, palivo nám vystačí, je v příštím díle, bychom se koukli do Stunt Parku, trošku bychom si zařádili, opět trošku živější díl než tady to ježdění, vezmeme to tou delší trasou, ne delší a bezpečnější, teda aspoň podle mě. Jde vidět to, co jsem tady viděl, když byl event, závod na Mont Chiliant, tak když je to závod, tak jako má se jít rychle, že jo. Já jsem teda jel rychle a bezpečně, trošku pomalejš než ostatní, a přesto jsem to vyhrál, protože když jedete třeba pomalejš na nějaký nebezpečný stezce, tak všichni se vybourají a jenom ty prostě ty nejlepší řidiči zůstanou. Infernus do Vísma, ten kdyby jsem někde našel, tak 44 tisíc není marný vůbec. Oh, to pěkný sraz. Jinak já jsem jezdil vždycky tady. Takový moje místečko a Sand King je zrovna na to úplně dobrý. No, kde jsi? Tady by měl být někde vjezd, nebo až to je za... A to je taková ta mapa dobrá. Že tady, ne, no a vidíte, že úplně jdu už mimo, ne? Oh, počkejte, tun. Opravit. Je to nějaký admin ještě? Kraky. To mě nezajímá. Oprava za 5 minut, to jde, takže bych to pokusil se nenabourat. A tady už se blížíme. Úplně mě fascinuje ten výhled, protože ten je opravdu krásný. Já zrovna nemám tu vykreslovanou vzdálenost velkou. Ani to si nebudu asi nastavovat. A hele, 3 čísla výhra, 3000, to je to, co jsme sadili, no. Takhle to je u mě vždycky. A ten výhled na to San Fierro je prostě úchvatný. A pojedeme nahoru. A tady doleva jezdím. Vždycky se tak jen tak kouknout. Počkej, já se to nechci rozbít ten nárazník. Takže to vezmu tudy. Šup. Já jen chci poděkovat 182 odběratelům, protože je opravdu super číslo. Už se to prostě rozjíždí ten kanál a já jsem za to rád. Tady teda už si netroufnu. Tady jdu z toho důvodu, že je to hodně příkrý na Sand Kinga. Pozadu by to ani nevyjelo. Já jsem rád, že vyjedu ve stavě to, jo. Ten Sand King je hodně dobrý offroad. Jinak, že mluvím takhle trošku divně, tak je to z toho důvodu, že... Něco mám v krku úplně, nevím co. Ale... to jsme se dostali úplně nejblíž, co to snad jde. Jo, tady to jde dolů. A myslím, že až tamhle dolů to jde. A to mi nepojedem. Tak, teď to vezmeme tady. Jo, nárazník jsme si ulomili, to jsem právě přesně čekal. To jsem přesně čekal, že se stane. Dobře, jdeme nahoru. Asi to skákat nebudeme. Zkusíme dojet zpátky do San Fierra, přidáme trošku nitro, ať to vyjedeme líp. Ale zbytečně se nezdržujeme. Ale tak my ani se zdržovat nepotřebujeme, protože je to pohodička, asi takhle prostě věc. Na Mount Chiliant, takhle večer, v 11 hodin, Ale jak říkám, já ten Mount Chiliant jsem hodně jezdil. I když jsem začínal hrát GTAčka, jsem to prostě hodně hafo jezdil. Každý den jsem prostě tam aspoň jednou vyjel nahoru. Někomu se to možná zdá nudný, ale já si myslím, že to vůbec nudný není. A když je správný řidič, tak je to dobrý. Já bych teda aspoň tak zkusil zapnout rádio možná. Rádio, dáme si fajn rádio, či... Dáme si fajn rádio. Maroon 5 versus Daft Punk, mashup nejvyšší jakosti v pořadu Party Time na Fine Radio. A teď jsou na řadě Crew Kid, DJ Up, taky Dirty Cheap a taky DJ FX. No a... Dobře, ne. Předem to rádio blbne, jak jsem to přiladil, to normální, tak nám to blbne krásně. Today we marched on from Fort Strother. Jsem to mohl vypnout zase, že jo, úplně. Dobře, jedeme dál.
Jinak jsem rád, že i na základě mých videí, jako je GTAčko, začal kámoš tři taky GTAčko, což jsem rád, že na tom základě to takhle vyšlo. A je. No, schoval čet. Já bych to zkusil se z někudy tudy. To byl blbý nápad zpátky. Zpátky Sand Kingu. Výhoda je, že i to má velký podvozek. No. Většina output... Když nevím, když máte blbý podvozek, tak zkusíme to. To jsem přesně čekal, že se stane, ty. To jsem přesně čekal, jsem se to nepřevrátí, dobře. Wow, dobře. Beru to zpátky. Oh, to je offroad. To je offroad. Offroading s panelákem normálně. Oh. Tady je voda, musíme tudy. Oh, shit. Dobře, Sand King. Ne, Sand Kingu, vydrž ještě. Dobře, krasavec to zvládnul. Hustý. Dobře, Sand King. Uhuhu. Se koukám, že tady je nějaký reál hacker, ne? Tak, pojedeme asi domů, nevím, kam bychom ještě mohli jet. Každopádně Sand King to zvládnu nad očekávání dobře. Trošku poškádlíme. Teď ho rozbijeme Sand Kinga? Tak ne. To ten kabriolet se mi líbí dokonce. To, co, tady do toho nejde nitro, nevím proč teda do tohohle nejde nitro. A svezem Sadler, nebo Sabre. Takhle. Dobře, hop, šup. Čip hopa. You fuck you. Jupi, jedeme bomby. S fagiem, fuck you. Jak chcete si to vyložte. Dostali jsme výplatu, co koukám. Jak je. Já to loterie. No nic, pojedeme domů. V příštím díle bychom šli do toho stunt parku a potom bychom udělali takovou na webu RGS od hlavního administrátora, jak dobře znáte GTA San Andreas, a dává tam různý skrýně prostě míst v GTAčku a oni to musí vyskrýnovat. No nic, takže já myslím, že pro dnešek jsme si udělali krásný pohodový díl, takový oddychový díl taky samozřejmě. V příštím díle teda Stunt Park. Oh, nerga, jo. To je zaparkovaná, co? Tak ne. Dobře, jdeme dál. Jedeme teda domů na našem mopedu. Náš není, ale to nevadí. Tady je ta volná vila, nevím, kdo si ji koupí, ale celkem... Já nevím, kdo stojí ani. Jakýž Krista. 620, no, jako to je moje vila, a ta moje vila je krásnější. Tome, jedeme bomby. Tenhle se mi vůbec nelíbí, ten levo. Napravo se vůbec nelíbí. Dobře. No a pro dnešek by to asi bylo všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí, sdílejte, komentujte, lajkujte.
Pokud se vám moje tvorba líbí, tak dejte odběr a u dalšího dílu GTAčka či u jiné hry se uvidíme. Já doufám, že se vám to líbilo. Takový pohodový díl, pokud chcete další nějaký takový oddechový díl, si taky nějak projet GTAčko, tak napište do komentářů a mějte se hezky a dobrou noc.